Říjen 2036, apartmán číslo 647, londýnský hotel Regál, kde si v srdci britské metropole. Docela krásná představa luxusního bydlení s výhledem na nábřeží Temže. Až na to, že právě tenhle pokoj ukrývá své velké tajemství. Špatně, já vás samozřejmě s radostí obsloužím, oba dva. Stala se to totiž vražda. Je tomu sice už 20 let, ale stačí projít spojovacími dveřmi a na kalendáři se z ničeho nic objeví docela jiný letopočet. Tohle jsou dnešní zprávy a tohleto, to je dnešní datum. Středa 5. října 2016. Jenu, v tomhle případě už ale jde o život. Musí to tak být. On mě dneska v nosi zavraždí. Počkejte, ale... Detektivní komedii s charakteristickým názvem Spojovací dveře uvádí pro své návštěvníky příbramské divadlo Antonína Dvořáka jako svou další premiéru letošního podzimu. K jejímu stvárnění tentokrát přizvalo režiséra Jana Pechu a v jednotlivých rolích se spolu s příbramskými herci divákům představují také hostující Martin Kraus a Kateřina Janečková. Je to situační komedie s konverzačními prvky, kriminální zápletkou a překvapivou poentou. Co si taky jiného přát od jednoho z nejslavnějších současných anglických dramatiků, kterému je suchý anglický humor vlastní snad už od narození. Konec konců svou první hru napsal už v 10 letech a od té doby s divadelními prkny doslova srostl. Ať už byli v jeho rodném Londýně, Yorkshireu nebo v newyorské Broadway. A i když jsou jeho hry populární i u nás, Spojovací dveře zas až tak známé nejsou. Když je z roku 74, tak se na našich jevištích zatím příliš nehrála, pokud jim tak jenom jednou. Takže patří k těm jeho méně známým a později objeveným textům, aspoň pro naše diváky, ale pokud jim tak ve světě se hrála poměrně často. Tak vy mě říkáte, hado, ne? Vy znáte. V životě jsem ji neviděl. Jessica! Máte rád tenhle typ humoru? Mám dojem, že ten anglický je pro nás Čechy jako těžší. Je to docela těžký úkol udělat to tak, aby to bylo fajn, aby to bylo dobře, aby to bylo vlastně pro toho diváka jako pochopitelný, ale vtipný. Já s tím trošku bojuju, mám z toho respekt, obrovský. Mám to strašně rád, ale je těžký to naplnit tak, jak to má být. On je mrtvý. Mrtvý? Já mám úplně nejradši takové ty tragikomedie. Musí se to hrát naplno, jakože i vážně, ale mělo by to mít vždycky tu nadsázku vlastně, aby divák to chápal jako humor trošku. No. Tak doufám, že nám tohle vyjde tam. Tahle detektivní komedie není jen jednoduchá crazy. Jednotlivé ingredience napětí a humoru se v ní vyvažují na lékárnických vahách, tak aby si v ní každý návštěvník našel to své. Ty žánry se tam střídají, míchají a tím celkem by měl být takový mix, který se snažíme, aby byl vyvážený, aby divák zažil i ten humor, i to napětí. I když se Pupej spolu s dalšími dvěma rýsovými ženami snaží vyhrát závod s časem, aby zabránili vlastnímu násilnému konci, nemohou se úplně vyhnout všem nástrahám, které jim stroj času připravuje. Spojovacími dveřmi totiž může do minulosti proklouznout i úkladný vrah. A tak o zápletky v téhle hře určitě není nouze. Jak je autor dokázal rozplést, prozrazovat určitě nebudeme. Pokud se to chcete dozvědět, musíte počkat až do úplného konce. A nebo se vydejte do Londýna. Tajemný stroj času se tam ukrývá v hotelu Regal, apartmánu 647. Hned za spojovacími dveřmi. Bude